Toolbox je velmi pokročilý diagnostický nástroj, který umožňuje provádět náročné diagnostické a servisní operace. Ve většině případů jsou to změny v nastavení elektronických systémů nebo zásahy do příslušenství motocyklu. Tyto diagnostické operace mohou mít vliv na funkčnost a spolehlivost motocyklu, tedy též na bezpečnost provozu, na rozdíl od jednoduchých operací, jako jsou čtení paměti chyb a čtení parametrů. Toolbox tedy může používat pouze školený a znalý technik, který na sebe musí převzít plnou odpovědnost za všechny operace. Tuto odpovědnost přijímá souhlasem s následující smlouvou zabudovanou v diagnostickém programu. Toolbox poskytuje servisní funkce, které jsou určené výhradně školeným a znalým servisním technikům. Použití servisních funkcí vyžaduje znalost pokynů výrobce motocyklu pro jejich použití na daný model motocyklu. Použití servisních funkcí je popsáno v technické dokumentaci motocyklu a v diagnostických návodech výrobce motocyklu. Pro úspěšné provedení servisních funkcí je nutné zajistit předepsané napájecí napětí akumulátoru. Napájecí napětí musí být během servisních funkcí stabilní. Před prováděním servisních funkcí vždy zkontrolujte stav akumulátoru. Akumulátor nabijte nebo vyměňte v případě, že je kapacita akumulátoru nízká. Pro úspěšné provedení servisních funkcí je nezbytné zajistit stabilní připojení počítače, kde je nainstalovaný diagnostický program, k internetu. Toto připojení je vyžadováno pro většinu servisních funkcí. Použití těchto funkcí je registrováno. Před prováděním servisních funkcí vždy připojte nabíječku baterií, která je schopna plně pokrýt spotřebu elektrické instalace motocyklu po zapnutí obvodu zapalování. Při provádění jednotlivých servisních funkcí vždy dodržujte předepsaný postup a proveďte všechny zobrazené pokyny bez přerušení. Jakékoliv přerušení může vést k poškození elektronických systémů motocyklu. Nedodržení kteréhokoliv z výše uvedených pokynů může mít za následek poškození motocyklu nebo zhoršení jeho provozní spolehlivosti. Vyjádřením souhlasu s tímto sdělením potvrzujete, že jste si toto sdělení důkladně přečetli a prohlašujete, že přijímáte veškerou odpovědnost za prováděné servisní funkce. Po nesouhlasném vyjádření bude tato část programu ukončena. Rozsah funkcí Toolbox je dán konkrétním motocyklem a neustále se rozšiřuje. Většina funkcí vyžaduje aktivní připojení k internetu. Většinu funkcí v Toolboxu provádíme tak, že tlačítkem se šipkou Změnit zvolíme požadované nastavení a poté informaci pomocí zelené šipky odešleme do motocyklu. U každé funkce je vždy dostupné tlačítko Help, které vám poskytne více informací k dané funkci nebo vás rovnou odkáže do databáze Dog4Bike, kde se přesně dozvíte, jak požadovanou funkci provést. První funkcí je nastavení volnoběhu. Tato funkce je dostupná pro motory Evolution a Twincam. Pro motory M8 lze volnoběh nastavovat pouze pomocí změny map v tuningu. Pro správné nastavení volnoběhu musí být motor zahřátý na provozní teplotu. Pro motory Evolution je to zpravidla 120 až 140 stupňů Celsia nebo také 248 až 284 stupňů Fahrenheita. Pro motory Twincam je to 80 až 100 stupňů Celsia nebo také 176 až 212 stupňů Fahrenheita. Další často používanou funkcí je odvzdušnění brzdového systému s ABS, které by se mělo provádět po jakémkoliv zásahu do brzdového systému motocyklu, například po výměně brzdové kapaliny či výměně tlakových hadic. Celou proceduru vás provádí jednoduchý průvodce. Pomocí diagnostiky Diag4Bike můžeme nastavovat bezpečnostní moduly TSSM, HFSM a BCM. Ze všech bezpečnostních modulů můžeme pomocí Diag4Bike vyčítat PIN, vypnout a zapnout automatické zamykání či deaktivovat nebo deaktivovat možnost postranního vozíku. Změnou této funkce se ovlivní činnost snímače náklonu motocyklu. Často používanou funkcí je přiřazování nového fobu u modulů HFSM a BCM. U modulů TSSM lze fob přiřadit pouze manuálně. Návod je obsažen v programu Diag4Bike. V nastavení nalezneme i servisní mód, který je obsažen v Maintenance Services. U jednotek BCM dále můžeme konfigurovat světla, například v případě, že byla instalována přídavná světla či LED světlomet a podobně. Dále je možno aktivovat či deaktivovat výstražnou kontrolku ABS na speedu, či aktivovat a deaktivovat funkci rádio. U rádií lze provádět kompletní nastavení, jako například nastavení regionálního kódu, bezdrátového headsetu, konfigurace reproduktorů, zesilovačů a mnoho dalšího,
včetně systému Radio Boombox GTS 2019. V případě, že byla na motocyklu vyměněna nějaká řídící jednotka, je potřeba provést proceduru module replacement. Pomocí této procedury se řídící jednotka spáruje s ostatními jednotkami instalovanými na motocyklu. U motocyklů se 4-pinovým konektorem můžeme párovat moduly EFI, TSSM, HFSM a rádio. U motocyklů s 6-pinovým konektorem můžeme párovat moduly EFI, BCM a Speedo. Pokud jsme na motocykl s klapkami ve výfuku instalovali výfuky bez klapek, je třeba toto nastavit. Další užitečnou funkcí v toolboxu je změna z mílí na kilometry a obráceně. Funkce jako Cruise Control, EITMS, což je vypínání zadního válce jako ochrana proti přehřátí motoru na volnoběh, dekompresory, ventil sání a další, používáme většinou v případě, když jsme upravili výbavu motocyklu.